Abychom byli doma. Řeknu ti, že po včerejšku už mě na žádném koncertě nikdo neuvidí. To jsi minule říkal taky. Jo, to ale byli Motorhead, chápeš? Jo, a co to bylo tentokrát? Stárneš? Nebo jsi vypil moc toho německého piva? To je možný. Už jedou, šéfe. Přesně na čas. Řeknu vám, já bych mohl řídit vlak. Hele, co kdyby jsme někde posídali ještě, než tam dojedeme, co? Kde jsi to tak najednou sebral? Víš, co by se stalo, kdyby nás chytli na hranicích, ty blázne jeden? Žádnej strach. Měl jsem to schovaný kuse. To už je jenom takovej zbytek. Schoval jsem si ho na cestu domů. No, jasně. Tomu tak věřím. Ale, no tak, nech si ty svý fóry, ale. Promiň, kámo. Takže, tak já si dám vajíčka, toast a čaj, pěkně prosím, ano? Jistě, a vy? Já vajíčka, dvojitý. Slaninu, fazole, a rajčata a kousek šunky. A ještě dva kousky toastu a k tomu čaj, prosím. Co, mám hlad, no? Ještě nám to usnadnili. Zůstaňte v autě, až se rozjedu, jeďte za mnou. Klidně a pomalu, jasný? Až tohle to složíme, tak se týden nehnu z postele, jestli ještě zavřu oči. Vzal jsi sebou cigarety? Ne, nechal jsem je v autě. Nebudu ti nosit tvoje cigára. Hele, ne abys mi mezi tím snět moje vajíčka. Varuju tě. To ti neslíbím. Ohedy! Tak smys! Zastavte! Nova uvádí Dempsey a Makepeaceová. V hlavních rolích v českém znění Pavel Vondra, Martina Hudečková a Alois Švehlík. Bez šance na útěk. To musí být výborný cvik na prsa, co?
Aspoň to tak vypadá. Hele, trefila jste. Dostanete opičku na gumě? Ne, už jsem dostala gorilu z Ameriky. Co tady děláte, Dempsey? Sem smí pouze členové klubu a nelžete, že jste do něj vstoupil. Vás by nepřijali. Už zase začínáte s vašima třídníma rozdílema. Na co to vlastně držíte? Nějaká nová tajná zbraň? Složený luk, když vás to zajímá. Mechanismus funguje jako kladka a snadněji se natahuje. Lukostřelcům se příliš nelíbí, ale za to je velmi účinný. Tenhle zástup Robinu Hoodu neprotestuje. Máte tu privilegia, že jste polné? Řeknete mi laskavě, proč jste přišel? Máme práci zlato. V Edgingcourtu mají nějaký průšvih a Spiking spojil touhu spatřit vás i luk i ší. Tak poručil mě, abych okamžitě hbitě dopravil vás na místo. Přestaňte prznit náš jazyk a řekněte mi, co mi chcete. Dobře. Unesli nákladák a zabili řidiče. Šéf zuří, že nejste v kanceláři v den volna, čímž toto volno končí, takže půjdete se mnou. Jistě. Kdo by vašim slovům odolal? Nevyprávěj mi, co je a co není nutný, ty víš, co chci. Pseudonymy, možný komplice, způsob provedení, jako obvykle, a příští středu už bude pozdě, chci to teď hned. To bude nejlepší. A Makepeaceová. Vítejte ve 20. století. Dneska nepoužívají luky a šípy, ale velký železný kulky. Dempsey už vám to zřejmě řekl. Ano, to řekl. Prý máme očitého svědka, pane. Ano, jednoho krasavce, to se pobavíte. Zástupce firmy se sportovním vybavením. Jistě povznášející práce. No jo. Kdy ho můžeme vyslechnout? Není třeba, řek nám, co potřebujeme. Identifikoval střelce, byl si docela jistý. Přečtěte nám o něm něco, ať si tady náš koloniální bratr nepřipadá mimo hru. Koloniální? Máme na vrchu už nejmín 200 let? Pane, ukažte mi toho grázla, Harry. Prosím. Jmenuje se Paul Marshall, 34 let. Narodil se a žije v Londýně. Začínal jako zloděj aut a propracoval se k vloupání. Odseděl si 3 roky v Brixtonu, 73 až 76. Od té doby byl bez trestu, ale byl 2x zatčen kvůli podezření z prodeje zakázaných drog. Novida. V obou případech propuštěn pro nedostatek důkazů. Ve vězení se naučil unikat spravedlnosti. A sehnat dobrou zbraň. No, to je pořádný skok od kradení aut. To tedy ano. Ty zprávy ale nepíšou, že na zlodějíčka se Marshall v poslední době stýká s divnými lidmi. Říká se o něm, že se zaplet do obchodu s drogami ze středního východu. Pašují je přes Evropu do Amsterdamu a Londýna a zřejmě i do New Yorku. Vážně? Rád ho poznám. Napadlo mě to. Budete mít příležitost. Ať jede v čemkoliv, bude to špína. Nevrátil se ke kradení dodávek jen tak ze srandy. A teď ještě střílí. Šéf ho chce dostat. A já taky. A rychle. Díky, že jste počkal, přítel. Je fajn, když se můžu na někoho spolehnout. Udělal jste hloupost. A my si nemůžeme dovolit dělat hlouposti. A co jsem měl s tím chlapem dělat? Vzít ho na projížďku? Měl jste za úkol dopravit sem zásilku v naprosté tichosti. A teď to bohužel vypadá, že po vás pátrá polovina londýnských policajtů. To je zlé, pane Marshle, pro všechny. Poslyšte, přivezl jsem vám to sem. Jestli po mně jdou Poldové, je to můj problém. O vás a vašich kamarádech nic nevím. Tak chcete to zboží, nebo ne?
No, ukažte nám to. Je to v té bedni. Ať se Laurel a Hardy taky trochu snaží. Vemte mu zbraň. Co je to, ale? Vyložte zboží. Tak počkat. Ty jeden prolhanej mizero, byli jsme přece domluvený. Netušil jsem, že budete střílet. Není na vás polehnout. Víte? Tak si vás necháme, abyste nemohl ohrozit náš plán. Tak se uvidíte. Jo, jasně. Návštěva čudníků, dva super tajný, jsou pěkně ostrý. Jste všímavý, co? Co to povídá, no? Kdo jste? Normální Poldové, čuníku, jenom klid. Nevadí vám, když vám taky tak budeme říkat. Jak je libo, je to pořád lepší než Cyril. Co chcete? Bude stačit, když nám řeknete, co se dnes stalo a proč se to asi stalo. To já přece nemůžu vědět. Šílenec ukradl dodávku a zastřelil parťáka. Už jsem to policajtům vyprávěl snad 10krát. Tak to zkuste ještě jedno. O nic nejde. Máte kus papíru, Harry? Na všem poručíku. Kdo vlastně jste? Otevřete dveře! Byl to fajn kluk, ten Eddie, víte? Jezdili jsme spolu už dlouho. Ale takhle skončit, ne. To si teda nezasloužil, chudák. Mohli vědět, kdy a kudy se budete vracet a vyměnit nějaký bedny? To není možný. Ale my jsme jen řidiči, žádná ochranka. Myslíte, že se to stalo, že to na nás ušili? Rozhodně byste nebyli první. Pro dílery je to mnohem jednodušší, než zboží pronášet přes silnici. A nemají problémy, když někoho chytějí. Mrzí mě, co se vám stalo. Vím, jaký to je. Jo, to určitě. Poslyšte, jak dlouho tady budu muset ještě trčet? Vlastně jsem dohromady nic neviděl. Měli by vás pustit hned, jak podepíšete výpověď. Řeknu jim, aby vám donesli čaj. To by bylo fajn. Madam, mohla byste jim říct, aby k tomu přidali sendvič se slaninou? Došlo mi, že mám hlad. Jsem si jistá, že nám říkal pravdu. Taky si myslím. Na gangstra teda rozhodně nevypadl. Bohužel o Marshallovi jsme se nedozvěděli vůbec nic nového. Musí tam být spojení. Přece si je Marshall nevybral pro nic za nic. Typoval bych to studii. Třeba někoho, kdo tam pracuje. Chodí tam spousta různých lidí. Zavezu vás na stanici, nastavím se doma. Potřebuju si něco vzít. Spike Kings čeká v Marshallově bytě s lidmi z kriminálky. Pracujeme na tom s nimi, víte? Ale máme i svý vlastní metody. Vy pracujte s nima a já to zkusím po našem. Po městě nám totiž běhá vrah, víte? Poslyšte. Jsou v tom drogy? A teď už i rock'n'roll. Takže už nám chybí jenom jediná věc. Vážně? A co pak to je? Sex. Vždyť je to směšný, Masada. Neblázněte. Myslíte, že bych vás šel udat Poldu? To bych musel být blázen. To je možné. Přesto bych vás radši měl na očích, abyste nám nemohl uškodit. Vědomě nebo z neopatrnosti. Bude to jistější. To jistě. A co pak? Zaplatíte mi a budeme všichni šťastní až do smrti? Chcete mě zabít, to je jasný, ty prolánej mizero! Bastarde! Sjol! Halemšou! Halemšou! Thank you.
listy, bylo to naprosto úchvatný. Znělo to, jako bys chtěla by zvrátit oběd. Cože? Uděláme si malou pauzu, zkusím z toho něco zachránit. Jo, jasně. Tak já se zkusím naučit texty. Oni tam snad nějaký jsou? Kdo jste? A neříkejte, že jste Terence Donovan. Ten chodí slušně oblíkaný. Opravdu? Co je to slušně oblíkaný? Nosí oblek. Já zas nosím klobouk. Stačí? Vy jste amík? Čistokrevný. Nemám modrou krev, ale jsem čistý. A odkud? Z New Yorku. Nic víc tam není. Nevím, nebyla jsem tam. Nevypadáte na amíka. To je ten přízvuk. Nevypadám. Můj táta byl Ir a máma Italka, takže musím vypadat jako Američan. Proč se tu motáte? Jsem fotograf, musím se nějak živit. Ano. Jestli něco otisknete, zažaluju vás. Teda můj manažer. Mně osobně je to vlastně jedno. Jak se jmenujete? Jim Dempsey. A vy? Kristy. Teda Kristy. Na plakátech to vypadá líp. Mně se to taky líbí. Na vaše lichotky nejsem zvědavá. Nemáte náhodou u sebe nějaký zboží? V dobrý náladě se mi líp zpívá. Ne, ale... Slyšel jsem, že nějaký přišlo, jen jsem na něj zatím nenarazil. Tak to jsme dva. Mitch tu nebyl 14 dní a teď tu všude řádí Poldové. Slyšel jste to? Jo, prej to někdo odnes. Jo, jistý Eddie. Vozil nám techniku. To je šílený. To teda jo. Eddie byl Midgeův kámoš. Jak to mám vědět? Musíte se zeptat Mitche. Musím něco sehnat. Nevíte, kde ho najdu? To nevím. Já ho nehlídám. Tak pojď, Kristy, dáme si to ještě jedno. Jo, už jdu. Jste docela fajn. Snad, kdybyste nebyl amík. Co pak tu jen ztrácíme čas? Zjistil jsi už něco? Podle všeho se tu během posledního měsíce vůbec neukázal pak. Ani nezaplatil nájem. A vy jste něco našli? Ne, pane. Takže, buď se přestěhoval, nebo se tady jen scházeli. Každý den není posvícení. Budeme to tu sledovat? Mohl by se sem přijít schovat? Necháme tady uniformy. Hodně rádi velkujou. A vy teď najděte toho zatraceného Američana a zkuste konečně něco vyčmuchat tam venku. Společně. Prosím? Julie? Tady Paul. Jak se máš, zlato? Paule, mám se dobře. Až na tu práci. V tomhle městě už nikdo nemluví anglicky. Kde jsi byl tak dlouho? Všude možně, zlato. Poslyš, co děláš dneska večer? Budeš doma? Co kdybych se stavil? Co? No, přines bych flašku vína. Hodí se ti to? To by byla krása. Chtěla jsem se naložit do vany a zírat na bednu. Jako obvykle. Končím tu v 7, díky bohu. Tak já se zastavím. A dej si pozor na falešní peníze, jo? Jo. Pole, stýskalo jsem. To mě taky, zlato. Buď hodná, zlato. Zatím ahoj. Ahoj.
Říká se tomu způsob práce. O tom jste přece musel slyšet i v té vaší newyorské divočině. Jak by to tu asi vypadalo, kdyby každý policista zmizel, když se mu zachce a šel si hrát na Phila Marlowa? Co vás žere? To, že vás kvůli mě Spikings vytahal za uši? A nebylo to poprvé. Já o vás nežádala, Dempsey. Rozhodně si kvůli vám nehodlám zničit kariéru. Mluvím dost jasně, tak si dejte pozor. Dobře, komisařko. Omlouvám se. Zajímá vás, co jsem zjistil? Jistě. Jeden chlápek pravidelně nosí do nahrávacího studia drogy. Takovej místní pošťák. On by mohl být ta spojka mezi studiem a Marshall. Víte, kde bydlí? To jsem z nich nedostal. Jenom jméno. Budete muset vyrazit do ulic. Máte dobrý nohy? Náš přítel Čůník nás ujistil, že řekne všechno, co ví. A pracuje pro studio. Co se zeptat jeho? Páň, jak to, že mě to nenapadlo? V téhle partě jsem přece na přemýšlení já. Ne, přemýšlím já. Vy jen mluvíte. Tak prosím. Díky, zlato. Ahoj, poznal jste nás? Jo, jasně, že jo. Co chcete? Přišla vás najednou chuť? Na stanici jste umíral hlady. Jo, no a co? To asi, že musím pořád myslet na Eddieho. Takovou věc nevidíte každý den. Nechcete nám pomoct najít jeho vraha? Víme, kdo to je, ale nevíme, kde teď. Potřebujeme jeho adresu. Ode mě? A čí? Jistýho Midge. Toho, od kterého kupujete drogy. Kde teď bydlí? Mitch? Proč myslíte, že ho znám? Kdo vám to řekl? Řekněme, že máme dobrý odhad. Kdo pro vás víc znamená? Váš přítel Eddie nebo váš dodavatel? Nebo je vám to jedno? Konec konců je mrtvý, že ano? Proč byste riskoval? No tak, dobře. Nic Mitchovi nedlužím. Jenom nechápu, jak vám jeho zatčení může pomoct. Je to jenom příštipkář. Zřejmě to kupuje od chlápka, co to kupuje od jinýho chlápka, který klidně začne střílet, aby ochránil svý prachy. Tohle není maličkost, tak vyklopte jeho adresu. Bydlí blízko Portobello, hned vedle irský hospody. Číslo si ale nepamatuju. Má malej byt v suterénu. Stačí? Víc toho nevím. To nám stačí, skočíme tam. To jsem čekal. Tak dobrou chuť. Radši ho ale ode mě nepozdravujte. Měli jsme si je vzít sebou, Masade, a daleko by nám neutek. Možná ne, ale možná bychom na sebe úplně zbytečně upoutali pozornost, víš? Mluvíš hloupě, Chalile. A co když nás chytí? Určitě jim o nás řekne všechno, co ví, co pak? Na tom nezáleží. I kdyby ho chytili, tak co jim řekne? Že pro nás do Anglie propašoval zbraně? Netuší, na če potřebujeme, Jásire. A jelikož máme jen jednu příležitost, náš plán zůstává bez změn. Měli jsme ho zabít rovnou, měli jsme ho zabít, jak jsme dostali ano, zbraně. Ano, měli jsme ho zabít, ale nezabili. Třeba to policie udělá za nás. Má zbraně a je zoufalý. I když ho najdou, tak se jim nevzdá. Zkuste zaklepat na dveře. Pohlídám zadní východ. Klepal jsem špatně. Dovolíte, dámo? Tentokrát ne, Midge. Co to děláte? A taky jste mohl říct, kdo jste. Já myslel, že dostanu infarkt, když jste rozkop ty dveře. Na někoho s tak chabejma nervama jsi vybral špatný obor. To vždycky on blíž, když slyšíš sirénu. Mohl jste před sebe jít kdokoliv, že jo, paní? A kdo jiný by to měl být? Třeba přítel Paula Marshalla? Kdo je Paul Marshall? Jen si vzpomeň, panáčku, nebo ti poskvrním fasádu.
A ona tě zatkne za prodej drog a napomáhání při vraždě. Tak co tomu říkáš? To snad ne. Netuším, o čem to mluvíte. Slyšel jsem o tom v rádiu a dal jsem si dvě a dvě dohromady. Co jste dělal pro Marshalla? Myslí to vážně. A já taky. Moc toho nebylo. Čísla dodávek, data koncertů, cokoliv, na co jsem narazil. Občas mi za to dal trochu trávy, ale nemám tušení, v čem jede. To je na mě silný kafe. Kde bys ho hledal, kdybys mu něco chtěl? Nikde. Chodil za mnou. Vážně, říkám vám pravdu. Nechtěl chodit ke mně, tak jsme mluvili na ulici, nebo jsme se sešli někde v baru a... V jakém baru? Kde přesně? Tak různě. Párkrát ve West Endu. V jednom baru s francouzským jménem v Covent Garden, v takový vinárně. Bavil se tam s jednou číšnicí. Znal jí dobře? Jo, řekl bych, že jo. Jak vypadala? Oslovoval jí nějak? Jo, Julie. Myslím, že jí říkal Julie. Tmavý vlasy a byla moc hezká. Pravdu, je sladká. Jistě by byl celý bez sebe, kdyby vás slyšel. Tady Pětka, volám základ. Slyším vás, Pětko. Děje se něco? Nalepili jsme se na Marshallovu přítelkyni, jedeme na západ. Řekněte Spikingsovi, že zůstaneme tam, kam ona dojede. Marshall by k ní mohl přijít, konec. Rozumím, vyřídím to. Sežeň Spikingse. Harry něco má. Budeme jenom tak sedět? Můžeme se s ní promluvit. To by se vám líbilo, že ano. Jenže bez Spikingsova svolení nic nepodnikneme. A zvláště pak vy. A do toho spadá i povídání se sladkými děvčaty. Dobře. Jak poroučíte, seržant? Chci říct komisař. Trefa, to jdeme pro ně. Ne, chcete válku na ulici, necháme ho jít dovnitř a zavoláme Spikingsovi. Tady Pětka, slyšíte nás? Jo, ty nám určitě výborně poradí. Makepeaceová, pane. Slyším vás, Harry. Marshall právě přijel v černém taxíku k bytu té dívky, šel dovnitř, pane, a byl sám. Zatím nic nepodnikejte. Chci zjistit, kde je ta dodávka a co v ní je. A prostřílenej nám bude k ničemu. Rozuměl jste, Nemci? Koukejte sedět a čekat. Jo, to už jsem slyšel. Odchodící policejní vyhlášky. Česi, pust se do toho. Pošli tam rychle auta. Zavolej šéfovi a řekni mu, že tam chci střelce. Ale Marshall nesmí vůbec nic tušit. Jasný? Jistě. Žádný uniformy, žádný sirény. Řekněte jim, ať si klidně vezmou ty risky. Zlato? Na co se tam koukáš? No nic. Jen tak. Vážně. Miláčku? Nevyptával se tě dneska někdo na něco? Třeba na mě? Ne. Kdo by se mě měl ptát? Nikdo.
Jen se změnili plány jedné akce. Měl jsem něco zařídit pro chlápka jménem Masad. A jeho arabský kamarádi mi dělají problémy. Víš, je to směšný. Vůbec jsem se do toho nechtěl zaplíst. Pole, teď na toho chlapa zapomeň. Nehodláš ho, doufám, celý večer vyhlížet ode mě z okna. Já myslela, že jsi sem přišel za mnou. Jo, to víš, že jo. To víš, že jo. Harry, posily jsou už na cestě. Uzavřeme ulici a rozestavíme střelce na střeše protějšího domu. Musíme se pojistit, kdyby chtěl střílet na ulici. Vy zůstaňte na místě, dokud vám neřeknu, co máte dělat. Rozumím. Jenom se ujišťuju, zlato. Jestli chcete, můžu vám zatím vyřezat pár šíp. Proč ne? Ty nadělají mnohem míň hluku než vy. Vezmeme víno a půjdeme do postele. Co říkáš? Je to jen kousek. Lepší nápad jsem už dlouho neslyšel. Zaujte to, Marshall. Pusťte ji. Uhněte mi z cesty, nebo je po ní. Slyšel jste? Jestli nezahodíte zbraň, živí se o tu nedostanete. To vám slibuju. Buďte ticha. Udělejte ještě jediný krok a zabiju ji. Rozuměl jste mi? Zmizte! Buď ticho a ani se nehej. No tak, jenom klid. Klid. Nemáte kam utíct. Prosím vás, nechte mě. Nechte mě, já... Obávám se, že už nám toho moc neřekne. Říkáte, že jste ho už hodně dlouho neviděla. Nemáte nejmenší tušení, kde byl? Ani co dělal? Ne. Zavolal mi do práce a říká, že by mě chtěl vidět. Tak to s ním bylo vždycky. Řekl vám něco, když k vám přišel? Věděla jste, že ho hledá policie? Ne, o policii nemluvil. Říkal, že ho někdo hledá, ale ne policie. Nevěděla jsem to, přísahám, že jsem to nevěděla. Jméno, děvče. Řek vám jeho jméno. Chlídek, šéf.
Nezapomeňte, že na ní před chvílí mířilo 38. Julie, neřekl vám, proč ho hledají? A co jsou zač? Říkal, že jsou to Arabové. Říkal, že se na to měl vykašlat, ať už to bylo cokoliv. Nechtěl se s nima zaplíst. Jo, to věřím. Jméno neřekl nic jiného. Říkal, že se jmenuje Masad. Myslím, že Masad. Ano. Tak se jmenuje Masad. Slyšel jste předtím o tom Masadovi? Ne. Nevíte náhodou, kde Marshall bydlel, když byl ve městě? Nemá tu dům nebo byt? Nebo chodil jen k vám? Různě se stěhoval. Vím jenom, že platil nájem za nějakou garáž v Battersea. Víte, kde je ta garáž? Ano. Hasan a Khalil počkají v autě u telefonní budky. Zavolají nám. Jásir a já vyrazíme a pojedeme tudy. Dojedeme přesně sem. Mezitím ty, Khalile, vyjedeš a dorazíš na místo odtud. Bude svítat a bude slabý provoz, což je pro nás lepší. Až vás uvidíme, zaujmeme postavení tady. A tady provedeme akci. Rozumíte všemu? Takže zítra. A zdůraznuju, že Kerimův život je dražší než náš. Buď uspějeme, nebo pro něj zemřeme. Bingo. To je ta dodávka. Kápli jsme na jackpot. Spíš to, co z něj zbylo. Zkusíme se tu trochu porozhlédnout. Vypadá to, že při vykládání zásilky měli naspěch. Marshall jsem asi doručil zboží. Zřejmě pro Masad. Třeba ne. Třeba ho Marshall okrad ještě, než se Masad dojel. A možná ho proto Masad hledá. Možná. Přemýšlíte jako kriminálník, Dempsey. Chodil jsem do dobrý školy. Tohle bude ta bedna. Vypadá to, že jí vypáčili. Asi neměli klíče. Ale. Co by na tohle řekl expert jako vy? No. Obal od nábojů. Na olej. Věděla jsem, že to poznáte. Říkáte to, jako bych ho snad používal místo Kolínsky. Myslíte si přesně, co já? Mimořádně ano. Marshall prodával zbraně. A ne spolku na ochranu morálky. Tohle zavání terorismem. Tak jo, kámo, pojedeme. Tady ho máme. Salim Masad. Narozen 49 v Sýrii, věk 35. V 77. bude zřelý ze spojení s libanonskými teroristy. Člen studentské organizace v Bejrútu v letech 78 až 80. Pomáhal při operacích Černé září vedených Yusufem Kerimem. Chudák Marshall možná ani netušil, že se dal dohromady s odaným revolucionářem. Černé září, to je anglická předpověď počasí. To je teroristická organizace financovaná z peněz z prodeje drog. Přes ně se dostali k Marshallovi. Zřejmě na něj něco měli a přitlačili ho ke zdi. Pořád ale ještě nevíme, co tady Masad chystá. Počkejte. Jak se jmenoval ten druhej, o kterým jste četla? Kerim. Yusuf Kerim. Kde jsem to jenom slyšel?
Spikings, sežeňte mi Roskova z Jardu. Kerime, už brzy. Jedem. Jo. Nechte to na mě, Roskove. Jen řekněte šéfovi, co se děje. Kerim sedí ve vězení přímo tady ve městě. Před dvěma měsíci zastřelil arabského diplomata. Vyřizují si tu účty. Kde je teď? Brixtonu. Dneska ho převážejí do vězení s ostrahou. Spikings SI-10. Mohl bych mluvit s vaším šéfem? Masad ho chce osvobodit. A rozhodně je na to dostatečně vybavený. Jdem. Kam se ženete? Do Brixtonu. Masad zřejmě vyrazil do ulic s tou municí. Ale nechte zapnutou vysílačku. Když budou potíže, zavolejte posily. Slyšíte, nemci? Slyším vás, šéfe. Já vás slyším. Vy máte přehled o zbraních Dempsey. Co asi bylo v té bedni? Něco malého a rychlého. Řekl bych, že samopal. Ty umí rychle pálit velký dáv. Základna volá pětku. Slyšíte mě, pětko? Koukejte to zvednout, jestli nechcete přijít do práci. Mě nemůžete vyhodit, jsem americký občan. Kašlete na vězení, Dempsey. Konvoj s Kerimem už jede. Celá kolona míří teď na východ do Wentworthu. Jeďte za nimi a pomozte jim. Mám pocit, že to budou potřebovat. My jedeme taky. Jestli chce Masad zaútočit, tak teď má šanci. Jsou od nás daleko? Moc ne, ale ani blízko. Takže se držte. Kde jste se to sakra naučila? Nějaký státní soukromý škole? Co je s vámi? Tam u vás přece jezdíte vpravo. Spojili jste se s konvojem? Ano, pane, jsou ozbrojení a vědí, co jim hrozí. Se to pomůže. Masad jede za námi, Hasane.
není hnout! Obě ruce na střechu! Na střechu! Hni se a zabiju tě. Nohy od sebe, no tak! Dejte mi to. Tahle je nabitá. Co jste to tu vyváděla, co? Jsme z Červeného kříže, jak to, že jste neměla zbraň? Tak vy si ještě stěžujete? Makepeace, vás jste mizernej polda a o tom, jak řídíte, ani nemluvím. Jestli občas udělám v práci nějakou chybu, Dempsey, pak jenom proto, že mám na krku právě vás. Mně a na krku, no? No, je to špatná představa, jestli myslíte ve dne i v noci. Jo, boha, jenom to. No, nastar. Kruci, Dempsey, co má tohle znamenat? Chápete, kde pracujete? Tohle je Wentworth, ne Chicago. Počkat, v tomhle já nejedu, já jsem neřídil. Dále v českém znění. Daniel Dítě, Oldřich Vlach, Jana Mařasová, Radovan Vaculík, Jakub Sajc, Čestmír Gebouský, David Prachař, Olga Želenská, Bohdan Tůma, Petr Oliva, Ladislav Mrkvička, Luděk Čtvrtlík, Jiří Havel, Vladimír Kudla, Hana Ornestová. Překlad Lenka Pelcová, zvuk Martin Václavík, produkce Jaromír Šindelář, dialogy a režie českého znění Jiří Kvasnička. Českou verzi pořadu Procet 21 společnost s ručením omezeným v roce 2002 vyrobila Česká produkční 2000 AS.